pak pro to funguje, vole. Je úplně mrtvý, to vůbec nefunguje. To se říká, jak to skurvy. Tak to tady nechá přeskoč, jo, do pořádného auta. No nic, Báďo, no, to nefunguje. Ani náznak přibrždění kola odleštěnýho. Ten zadek, točí se to? Úplně naplno. Vůbec nic, vole. Okamžitě, jak se odleší, tak se začne protáčet naprosto libovolně, bez brždění. Toto piče. Ale tam je dost místa vpředu. Tak se sundává národní skutávky za dvě vteřiny.